Tak už jdeš dneska? No a kdy jsem tu? Tak zavolej. Třeba budou oslavovat rodinu. Nebo dneska. Abych tam jako nerada byla většinou. To tam čistí pušku, že? To je jako zpráva. Přečte to léčko a teď nemůžu přečíst ani. To přece nevidí. Vidím, já jsem mimo. Ta tam si utýče tam henta. Dívej. Já taky ne. My to nevíme ještě přečíst to anglicky. No, my neumíme anglicky. Jak sedí. Rozčáple, no ty jsi frajer. Jo, frajerka? Co jsi? Frajerka. Já si mi. Ocas. Maminka. Mio. Miuško. Ne? Mio. Proti na mě. Říkám, ty mi tu tady lehká nenače. To ty jsi tady. To ty jsi tady. Matres. Ty jsi mates? Matečku, matečku, já si jdu na písku. To ty spípe? Já přes tebe nevidím. Neživí. Já už to čuje. Ona hrozně hlídá. Kde je?